Tak, podíváme se teda na úplné základy copywritingu, k čemu to je, o čem to je, čemu vám to bude. Úplně nejdřív ze všeho si budeme povídat o psaní a o copywriterech jako takových. Řekneme si, kdo to vůbec je copywriter, protože lidé si často myslí, že pokud jim jdou ve škole slohovky nebo napsali pěkně diplomku, takže už to je vlastně taková jako předkomnata, nebo že to je taková jako dobrá cesta k tomu stát se copywriterem, že to jako půjde. Takže já se vždycky ptám, kdo to vlastně ten copywriter je, protože začneme tady od píky, že jo, kdo to copywriter je. Kdybychom to měli na život, tak to přesně teď jako vidím ten zástup rukou, jak se jako všichni hlásíme a povídáme, kde je to copywriter. A já to teda dneska zkrátím, protože vím, že se na takových online hodinách málo kdo hlásí, málo kdo má překoná ten ostych k tomu, aby se zapojil. Copywriter teda je člověk, který nejenom píše, ale hlavně je to takový jako prodavač s prsty na klávesnici. To znamená, že copywriter je člověk, který píše tak, aby ty jeho texty prodávaly. V podstatě jako je prodavač na kamenné prodejně, tak stejnou funkci má copywriter na webu nebo v online prostředí, kde vlastně zastupuje toho reálného prodavače na prodejně. A měl by tedy být přesvědčivý a měl by mít argumenty pro to, aby prodal. To je hlavní účel copywritingu, prodávat. Můžeme mít na webu sice jako krásné texty, nebo veselé texty, nebo texty jiným způsobem zajímavé, ale pokud ty texty neprodají, nepřesvědčí zákazníka k nákupu, tak jsou nám krásné texty k ničemu. Neplní to ten účel. Tak já mám tady svoje oblíbené meme, kdo je to copywriter. Mí přátelé si myslí, že vypadám jako Kerry Bradshaw, v podstatě tvořím z postele, mám tam notebook, občas si skočím pro kafe a je to hrozná pohoda. Jo, stíhám u toho milion ještě dalších věcí. Moji prarodiče, no možná i rodiče, já jsem na starší generace trochu, tak možná i moji rodiče si myslí, že jsem někdo jako obestřen tajemstvím, obestřen jako duchem geniality, něco jako Albert Einstein třeba. V komunitě se dlouho tradoval takové pojetí toho pojetí marketéra, takové, že to je jako člověk z Ogilvy nebo z Havas, z nějaké velké agentury, který chodí na schůzky s velkými klienty v kostýmku nebo tady jako v obleku a u whisky vznikají velké obchody a velké copywriterské nápady. Zajímavý je pro mě pohled, který mají klienti, což jako to je jako fakt, jestli myslí, že je člověk kouzelník. Nebo se to tak možná nemyslí, ale přijdou-li jako s nápadem, jestli jim za 14 dní otextujete web a jsou zklamaní z toho, že ne, tak prostě neumíte asi to správné kouzlo. Jo. Web nebo texty sami o sobě nevzniknou během 14 dnů, 3 týdnů. To si stihnu tak udělat jako rešerši a trochu poznat klienta. Takže určitě copywriter nekouzlí. Jo. I když řada klientů si myslí, že ano. Já, když mám jako záchvat nějaké píle a pečlivosti, tak si připadám jako ta slečna tady uprostřed druhého řádku. Jo, ale takhle vypadám málo kdy. Jo. Zase, sice jako nesedám si k práci ráno v pyžamu a s rozřezenou snídaní, to ne, ale takhle úplně na pečlivo to nemám. No a často před deadline vypadám jako ten chlapík na posledním obrázku. To je klasika. No. Já snažím se do tohoto stavu nedostat. A nebo takhle vypadám, pokud dostanu nějaké téma, které úplně jako mě na začátku nadchlo, ale potom, když se k tomu tématu začnu věnovat hlouběji, tak zjistím, že vlastně nevím vůbec, o co jde. Takže mám někdy takové jako stavy, skepse, ale nakonec jako vždycky z toho nakonec něco vykřešu a všechno funguje tak, jak má. Tak a protože mně se líbí tady ten Albert, tak jsem se rozhodla, že všechny své přednášky, které dělám, tak všechny mé přednášky ukazují na Albertovi, takovém jako modelovém copywriterovi, protože copywriter je v podstatě tak trochu genius, takže i můj modelový copywriter se jmenuje Albert. A my se teď podíváme, co Albert dělá, čím se řídí a jak to vlastně má. Ale úplně na začátku to nejzajímavější většinou pro lidi, protože říká se, že na internetu táhne sex a peníze, takže my se koukneme na ty peníze a podíváme se hned z kraje, kolik stojí takový Albert, když se ho chcete najmout, anebo pokud chcete sami jako Albert působit. Jeden z takových jako známějších copywriterů českých, Vladě Vaněček, dělal v roce 2019 na podzim studii, při které vycházel z nějakého cenového srovnání, které vyšlo v Americe, kde se
kde se zamýšleli nad tím, kolik si bere americký copywriter za práci. A udělal teda podobnou studii pro Česko, proskoumal desítky českých copywriterů v takovém jako obsáhlém dotazníku a z toho mu vyšly následující data, která teď vidíte na obrazovce. Cena za den odpovídá vždy ceně za 6 pracovních hodin. Já vždycky říkám, copywriter, který jde do agentury nebo do nějaké firmy, in-house do marketingového týmu, tak 8 hodin neodepíše denně ani za nic. 6 hodin je absolutní strop pro kreativní práci, zbytek z té pracovní doby strávíte v lepším případě různou operativou nebo vyřizováním e-mailu a podobně, anebo se díváte z okna, chodíte po chodbě, chodíte si vařit kafe a tak. Takže z toho důvodu vlastně i já jsem na volné noze, protože práce v korporátu mi neumožňovala rozvrstvit si ten pracovní den tak, aby to bylo efektivní. Tak a koukneme se na to. Když začínáte a jste na volné noze nebo prostě nejste zaměstnaní, tak určitě nepište na normostrany. Já jsem velký bojovník proti normostranám, protože třeba když textu homepage webu, může to být normostrana, ale ta cena té textace je pro klienta mnohem vyšší, než kdyby třeba to byla normostrana obyčejného článku. Takže každá stránka otextovaná má jinou hodnotu. A píšou-li začínající copywriteri za 50 korun na hodinu, tak to už můžu jít radši do Lidlu, tam si vydělají víc a úplně se tak jako nenadřou za tím počítačem. A nebudou muset vytvářet hromadu slovní vaty, protože copywriteri, kteří píší na normostranu, toho musí mít hodně, protože jsou placení od normostrany. Tam se ta užitečnost obsahu příliš neprojevuje. Takže pokud začínáte jako copywriter a chcete si to zkusit i být jako volnonožec, tak dá se to od 200 korun na hodinu. Pokud jste studenti, tak ještě trošku méně, protože nemusíte platit takové ty povinné odvody a tak. Po několika letech praxe, většinou po těch 5 letech, už se dostáváte na příjemnou hodinovku 500 až 800 korun a z toho už se jako docela hezky uživíte a můžete se začít trochu vybírat zakázky. No a budete mít ještě více let praxe a budete si hodně věřit, a budete si hodně věřit, tak si dostanete klidně i na 2000 korun hodině a víc. Jo. V současné době o to Bohuš, nejznámější český copywriter, nevím, jestli znáte, pak můžete kouknout na web, mám ho tam v tomhle doporučeních, tak to je copywriter s velkým C a ten teda si účtuje 4000 korun za hodinu. Takže já být Bohuš, dělám 2 hodiny denně a jsem za vodou. Jo. Takže i na takovou metu si můžete třeba sáhnout, pokud budete fakt dobří, dá se tam dopracovat. Pro zajímavost, americký copywriter píše ještě v jiné cenové relaci a oceňují ho za slovo, takže on si účtuje za slovo, takže má takovou sazbu od jednoho slova. To si myslím, že by se u nás neujalo, protože už tak jako klienti jsou zvyklí na ty normostrany a tak. Takže kdyby si měli počítat na té normostraně každé slovo, tak to by bylo. To bychom se nikdy nedostali z toho dohadování, co tam musí být a nemusí být a tak. A zase by možná to vedlo k tomu, že by se nepsali tak strašně dlouhé texty. Takže kdo ví, všechno má nějaká pozitiva i negativa. Tak, tady to jsme měli takovou motivační teda. My se ještě na začátek řekneme, jaký je rozdíl mezi prodejním a neprodejním obsahem. Protože copywriter má sice prodávat, ale měl by prodávat tak, aby to nebylo prvoplánově jasné na většině míst. Protože člověk, když se pohybuje po internetu, tak on se tam jde primárně bavit, jde tam za nějakými informacemi a podobně, nebo něco hledá třeba. A vůbec není zvědavý na to, aby mu někdo někde pořád něco jako nabízel a prodával. Takže je důležité psát tak, aby to prodávalo, ale aby to nebylo nátlakově prodejní. Jaký je rozdíl mezi prodejním a neprodejním psaním, se kouknem tady na příkladu webu. Tohle to je web jednoho jako z nejlepších britských copywriterů, Joea Colemana, který už píše hrozně dlouho, pracoval právě pro Havas, pro McKenna, pro všechny takové ty známa, pro všechna taková ta známá jména, takže má fakt jako odepsáno hodně. A jeho web vypadá nějak takhle, když na něj vejdete. Tady dole si všimnete takové lišty, kde je na jednom konci té osy je prodávat málo, to znamená, je to skoro neprodejní. A na té druhé straně je zase text napsaný tak, že je to prodejní teda úplně hodně. Úplně nejvíc, co to jde. Já teď prokliknu na ten web.
Až to půjde, ale už to tady nabíhá, tak snad jo. Akorát se mi to přesunulo na druhou obrazovku, tak si to zase přesunu zpátky. Tak a tady potom, když si i sami potom třeba ještě sem najdete, tak si to pak poskoumáte víc. Já to teď vezmu tak letem světem, abychom viděli ten rozdíl mezi tím, co je to, co to znamená prodávat skoro vůbec a prodávat hodně. Takže když se posunu tím kurzorem až na samotný začátek, tak tady vidím jenom něco, co neprodává vůbec. Dobře, jsem copywriter na volné noze a co? No to neprodává vůbec, to neříká jako nic konkrétního. Postupně, když si pojedeme, tak se to trošičku jako zvětšuje, se to zhušťuje ten text a je tady víc informací. Ale jsou tady ještě takové, třeba tady na tomhle, v tomhle bodě je, jo, dobře, nebudu s tím mít žádný problém, když to budete ignorovat, ale pokud potřebujete copywritera na volné noze, tak mě můžete zkusit, jsou tady všechny takové ty možnosti, jako můžete, ale nemusíte, že jo. Jako je mi jedno, jestli s tím nebudete zabývat nebo ne, tak to jsou všechno věci, které ten prodej brzdí. Jo, když vám něco jedno a nezáleží vám na něčem, tak ten člověk taky asi jako nebude zrovna jako přesvědčený k tomu, že chce nakoupit zrovna u vás. Tady ještě myslím si, že moje práce je jako nějakým způsobem jako asi pěkná. Jo, zase myslím si, to není prodejní argument. Jo, jsou to všechno takové hodně okliky, které říkají tomu člověku, ten člověk si není jistý, vůbec prodá, vůbec mi nic nechce prodat, já nevím, jestli jako vůbec s ním chci pracovat a tak. No. Takže tady v tomhle tom jsou všechny ty věci, které nepište, pokud chcete prodávat. Zase zhušťuje se to ten text, přibývá informací. Já to dám tady trošičku dál. Potom si to fakt projděte sami krok po kroku, je to hrozně zajímavé. A tady zase podmínka na začátku. Pokud chcete zkušeného, ale už aspoň zkušeného copywritera, můžete mě zkusit. Jo, zase jsou tady ještě pořád ty possibility, ale, nebo ty možnosti. Ale už jsou tady některé důležité věci podtržené. To upoutává pozornost, to podtržení. Takže už se to tady trošičku se to už tady nějaké prodejnosti blíží. Když to posunu dál, je tady pozdrav, chci navázat kontakt, už se představím, jsem Joe Coleman, jsem copywriter na volné noze, umím to se slovy i s koncepty a tak. A už tady přidává, dostal jsem nějaká ocenění, tady vyjmenovává trošku ocenění, má 15 let zkušeností, to už říká, že jde o zkušeného psavce, který prostě jen tak asi už něco jako nesplete, nebo který jako už má ten tah na branku dobrý, že když umí prodat takhle sebe, tak umí prodat i vás potom. Podtržítka v pořádku. Když se dostaneme dál na druhou stranu, tak zase tady je to ještě takové podobné, ale už jsou tady zase vyjmenované ty agentury přesně, to jsou velká jména, takže to v těch klientech vzbudí jako dojem nějakého prostě výborného copywritera. Stejně tak tady ty ceny. Tady když posuneme, přibývá pořád těch agentur a dobrých men. To je znak důvěry, takže to podporuje prodej. Lidé věří lidem, takže tady v tomhle případě to funguje taky. Titulek nám přibyl. Titulek je velký poutač pozornosti. A jde o vizuální upoutání. Jo, a zase už si to čteme, jsou tady ty agentury, ceny, mění se i ten styl tady. Jo, tady například je, že vám pomůže vyhrát taky nějaké ceny a ocenění, že sbíral ceny u velkých brandů, které tvořil a podobně. Takže tlak na prodej se zvyšuje. Tady pracuje hodně s titulkem dál. A už se ptá těch lidí, chcete taky získávat ceny a sbírat ocenění a tvořit velké brandy. To je takové jako už malinko vydírání, jako chcete, se mnou to můžete mít. Jo. Pokračuje to. V titulku se věty zkrátily. Krátké věty poutají více pozornosti. Win pitches, pick up awards, create great brands. Poutají pozornost taky proto, že to není dlouhý celek, a oko je lépe zachytí a rozparceluje na menší celky. Tady je už upřesněn počet cen,
přibyly agentury a tady na konci už je, zavolejte mi nyní, hned teď, 15 let mých zkušeností je vám k dispozici. A na začátek už je, zůstaňme v kontaktu. Jo. Tak, tady už se vydírání takové, vydírání jako takové se ještě zvyšuje. Hned je tady na začátku, zabukujte si mě, objednejte si mě předtím, než si mě objednají jiné agentury a já budu vlastně jako pracovat pro někoho jiného a vy ostrouháte a nebudete mít toho nejlepšího copywritera, kterého bude mít někdo teda jiný. Jo. Přibývají velká písmena, proto taky berete pozornost. Zůstaňme v kontaktu teď, hned, je tam to omezení časem a zase zavolejme si, 15 let zkušeností pracuje pro vás. Přibývají zase kapitálky, velká písmena, in touch now, vydíráníčko v titulku stále funguje. Červená barva. Červená barva je barva nebezpečí a u lidí v mozku vzbuzuje podvědomě stav, kdy jste jako ve střehu, takže tady tím, že je to červené, tak jste víc ve střehu a zvyšuje se tady i to vydírání v tom titulku, kde se říká, že ty agentury, které jako nebo ty firmy, které jsou vaše konkurence, si ho zarezervují a to chcete riskovat. Jo, tam ještě dotaz zase. To chcete riskovat, že tady tohleto, že budu pracovat pro někoho jiného. Velká písmena, zůstaňme v kontaktu. Přibyl telefon a nálepky. Ty nálepky jsou tam pouze čistě jako poutač pozornosti. Jo, takže zase víc a víc pozornosti, víc a víc prodejnější text. Větší barevné nálepky se přidávají. Celý titulek už je v kapitálkách, takže navíc je červený, takže nebezpečí, velká písmena taky evokují, jako kdyby hlasitý křik nebo něco takové, nebo volání. Takže kombinace, telefonní číslo. Velká cedulka ještě k tomu všemu, co už tu je. Jde to přímo jako, když přijdete, tak to jde přímo na čelo. Tak máme ruce a koťátka, děťátka a štěňátka na internetu fungují, takže i tady Joel Coleman to má a prodává pomocí pejska. Pejsek je prostě na jistotu, takže se zvyšuje to prodej, zavolejte, jo, kdyby si nikdo nevšiml, tak a teď hned všechno rychle dělejte teď. Štěňátka už měli, takže ještě koťátka, zavolejte Joelovi. Tady v podstatě už nemusíte číst vůbec ten text pod tím, to už je pase a vlastně už jdete jenom koťátka, štěňátka. A jde to pod Prahově už na to hlavní, co máš udělat, prostě objednej. Tady ještě zrychluje se pohyb, rychlejší pohyb, více pozornosti. Už je to tady skoro jako trošku jako až moc. Tady bude můj oblíbený oheň, to je ještě větší nebezpečí. Tady už je červeně, teda i napište mi a zavolejte. Půdl na skateboardu je nesmysl, který mozek zase jako probere z nečinnosti, tam telefonní číslo už jezdí, to všechno prostě chcete, už jenom prodat, jo, tady. No a tady, když jako nechcete vymýšlet vůbec nic a jde vám čistě jenom o prodej, tak to hodně rozblikejte a přidejte ukazovátku. Takže to je ten rozdíl mezi tím, já to tady vypnu, předblíka, to je ten rozdíl mezi prodejním a neprodejním textem. Prodejní text chodí pořád dokola, kolem horké kaše, je krátký, nebo naopak natáhlý, jako nesmyslnýma věcma, jako chcete si mě najmout, tak jako třeba kdyby eventuálně to šlo, tak jako asi jo. Takže to je text, který neprodá, který prodá jen s velmi malou pravděpodobností něco. No a pak jsou zase ty moc přehnané pudlové na skejtu a tak, a to je zase jako už moc viditelně prodejné. Takže je třeba najít tu míru a ta míra té prodejnosti se potom určuje na základě toho, pro jakou cílovou skupinu píšete. Tak, my se teď podíváme, čím se Albert řídí, když píše. A mrkneme se na 6 typů z Albertovy klávesnice. Máme tady takzvané, já tomu říkám Orwellovo šestero, protože George Orwell v
velký britský prozaik, už v roce 1946 definoval základní pravidla pro psaní. On je tehdy teda definoval pro psaní románů, těch, co tvořil, a pro to beletristické psaní. Ale posléze se to jevilo tak univerzální, že to přešlo potom i do marketingu a pracoval už podle toho i Ogilvy a další takové ty firmy, které vlastně formovaly moderní marketing. No a udrželo se to dodnes, protože je to fakt jako všeobecně platné. George Orwell teda říkal, abychom nikdy nepoužívali kliše a fráze, které vidíme v tisku. Já to rozšiřuji o to, že cokoliv v podstatě vymyslíte, zdá se vám to kreativní, ale tak nějak jako trošku už známe a přemýšlíte nad tím, jestli už jste to někde náhodou neviděli, tak je skoro 100% jistota, že už jste to někde viděli a že jste trefili kliše. To si potom ukážem takové ty nejčastější kliše, která se používají. Kliše jsou fráze, které se používají tak často, takže postupně pozbývají svého původního významu a jsou to takové jenom prázdná spojení slov, která neřeknou o věci vůbec nic. Takže většinou, když vám připadá, že jste vymysleli něco super, tak je to kliše. Ale dá se to i vyzkoušet. Když třeba nevíte, jestli to kliše je nebo není, tak já v takovém případě to sousloví nebo ten větný obrat vezmu, hodím se ho do Google a pokud nevyjede nic, tak jsem vymyslela něco nového. Pokud tam vyjede spousta článků a odkazů, kde se tohle sousloví používá nebo ten větný obrat, tak je to kliše. Tak za druhé potom je dobré vždycky nahradit dlouhé slovo krátkým, když to jde, a ono to většinou jde. Říká se, že by měl člověk psát tak, jako mluví, to znamená nevymýšlet různá jako dlouhá zbytečně kostrbatá slova, která stejně v běžném hovoru vůbec nepoužijete. No, takže píšte tak, jako kdybyste někomu vyprávěli, třeba kamarádce u kafe nebo mamince třeba, tak, aby tomu ten člověk rozuměl. A tam potom zjistíte, že určitě v takové konverzaci nepoužíváte zbytečně složitá dlouhá slova. Co můžete škrtnout, škrtněte. To je jako velmi diskutovaný pojem v současném copywritingu, že někdo říká, no tak ale to moc poškrtám, tak potom už nebudu originální copywriter, nebo se mi úplně ztratí informační hodnota. O škrtání se budeme ještě bavit, ale v zásadě vždycky se můžete ještě trošku zkrátit v tom výrazu. A když si to po sobě přečtete, zjistíte, že některá slova tam mají pouze vyplňkovou úlohu, že vlastně vůbec nepotřebujete. Je dobré se vyhýbat trpnému rodu, používat rod činný, to znamená, že tam vždycky zahrnutý původce děje. A to jsou všechny takové ty okna, byla otevřena, noviny byly vytištěny, naše produkty jsou vyráběny v Číně třeba. Jo. Jsou to všechny takové ty věty s příčestím trpným. A nic neříkají zase, že jo. Když napíšu místo třeba naše produkty jsou vyráběny šikovnou paní Alenkou a místo toho napíšu naše hezké krabičky vyrábí paní Alenka z České Lípy, tak hned už vidím paní Alenku a jsem s ní tak jako nějak víc totožněna, než když je něco Alenkou vyráběno v trpném rodě. Dál je dobré používat běžná slova, už jsem se dotkla i v tom minulém bodu. Kromě těch složitých slov se to týká ještě cizích slov, různých termínů, žargonů, hantýrky. Tyhle ty věci se používají pouze tam, kde s tím u cílové skupiny počítáme. To znamená, že pokud je to nějaký třeba vědecký spis, tak počítám s tím, že cílová skupina se vyzná v tom oboru a cizí slova teda jako nebudou vadit. Pokud je to třeba nějaký text e-shopu, který se profiluje jako brněnský a má ten hantec ve strategii, že ho budou používat, protože prostě chtějí jako tímhle se odlišit od ostatních brněnských e-shopů s nějakým sortimentem, tak zase je ten hantec na místě. No a šestým pravidlem Orwellu bylo to, že máte jakékoliv pravidlo libovolně porušit, pokud vám z toho měl být nesmysl. To znamená krátké a srozumitelné věty, ano, ale nechceme třeba úplně holé věty typu Ema mele maso, máma má mísu. Jo. To není účelem žádného psaní, ani copywritingu, ani jiné tvorby. Tak. Albert si teda za každých okolností drží styl.
na začátku. Pokud začíná cokoliv psát, tak si prozkoumá klienta na základě toho průzkumu. Na základě toho průzkumu stanoví tone of voice celého toho textování, celého webu, případně potom navazujících obsahových formátů. Tone of voice se drží napříč všemi mediálními kanály, vždy a všude. Stěžejní je v tomhle směru vždycky web. A tak jako se bavíme na webu, tak se potom s tím publikem, svým, s tou svojí cílovou skupinou bavíme i v dalších, i na dalších místech online komunikace, i komunikace té klasické. Takže se ta tone of voice se propisuje do článku na webu, do různých PR článků, do tiskových zpráv, do postů na sociálních sítích. E-mailing by měl být také ve stejném duchu, stejně tak autorespondery, které se posílají třeba po objednávce zákazníkovi. No, takže když si třeba klient vybere, že chce mít tykací web, já jsem takového klienta sportovního, který vyrábí doplňky stravy pro sportovce a ten si teda vybral, že chce mít tykání a pořádá Amakej tady s tím výrobkem a doplň si energii a tak. A byl to shodou okolností klient lékař, takový už jako starší, a ten pak byl strašně překvapený, že vlastně, když má takhle tykací web, takže jako potom nemůže po objednávce poslat e-mail: vážený zákazníku, děkujeme, že jste u nás nakoupil na e-shopu, a že tam nemůže mít to vykání, protože on posílá autorespondery typu: ahoj, sportovče nebo svalovče nebo co tam má. Děkujem ti, že jsi u nás nakoupil a že budeš makat s námi. No, vlastně. A s tím měl klient velký problém, jako ten rozpor, protože on byl do té doby zvyklý těm zákazníkům strašně jako projevovat tu úctu tím vykáním, a ještě vykání s velkým V samozřejmě v tom e-mailu a tak. No a pak naštěstí pochopil, že ta komunikace musí být stejná všude, i tady v těchto mailech, a funguje mu to. A ti klienti nebo zákazníci potom odepisují na ty objednávkové maily a daří se tam dělat v těch objednávkových mailech nějaký upsell třeba ještě dál, takže funguje to výborně, než oproti tomu, než kdyby tam měl vážený zákazníku: děkujeme za objednávku. No, takže to se pak musí projevovat vážně všude. No a samozřejmě v jisté míře třeba i na PPC banerech, potom třeba na billboardech, když se vzpomenu na klasické nějaké formáty, nebo v televizních reklamách, v rozhlasových spotech a tak, prostě všude. Tak, Albert taky mluví jako kmen, to znamená, že ví, pro koho píše, on píše pro Lenku, pro Cyrila a pro ty druhé, ví, pro koho píše, ví, co tu jeho cílovou skupinu baví, jaké má ta jeho cílová skupina problémy, co řeší, a taky ví to, proč ta cílová skupina ten jeho produkt, službu bude potřebovat, nebo co ten produkt vyřeší té cílové skupině za problém. To znamená, ví, co cílovka má za problém, a ví, jak ten produkt může ten problém buď vyřešit úplně, nebo ho aspoň zmírnit. A pak taky ví, proč by ho ta cílová skupina mohla ignorovat. Proč by si nemusela vůbec jako toho jeho produktu nebo služby všimnout. Ví, co cílovka nemá ráda, na co je citlivá a podobně. Pokud takhle mluví ke svému kmeni, tak je vždy srozumitelný a jasně čitelný. Nehraje si na žádného tajemného pána, protože potom by nikdo nerozuměl tomu, co vlastně ten text má říkat. Albert se vyjadřuje konkrétně a mluví k věci. To znamená, zase nehodí se tam různé metafory, příměry, různé přenesení významu na základě vnější nebo vnější podobnosti nebo vnitřní souvislosti. To jsou všechno věci, které se užijí v literatuře nebo v jiných formátech, ale ne v prodejním kopy. Mluví k věci, to znamená, že se drží jednoho tématu, které zrovna zpracovává v rámci nějakého celku, a nepřeskakuje tam a zpátky, tak jako v dalším bodě, drží se jedné myšlenky. Necyklí se. Často copywriteri, aby nahnali to množství toho textu, tak vyjadřují jednu věc několika různými způsoby a vlastně se cyklí v té jedné myšlence, a ten čtenář v tomhle okamžiku buď tu stránku opouští, nebo se ztrácí, nebo vlastně neví, co ten člověk chce říct, anebo má pocit, že už to někde četl, a to má pravdu, protože už to četl předtím v tom odstavci asi třikrát, ale jiným způsobem jenom napsáno. Jo. Píše se vždycky konverzačním stylem, to znamená, že se vypráví příběhy a
píše se nebo mluví se k tomu publiku tak, jako by člověk mluvil někde fakt u té kávy nebo jako kdyby vyprávěl nějaký příběh skutečným lidem naproti sobě. No a samozřejmostí jsou texty bez chyb, a to jak bez gramatických, tak bez stylistických. Překlepy, to je velký jako potom projev toho, že ten e-shop není zcela důvěryhodný, nebo ta prezentace. Protože člověk si říká, tak oni tady mají takové překlepy, no Bůh ví, jako tam mají prostě se s nějakýma jinýma věcma. Jo. Takže tohle to může velmi škodit. A pokud si copywriter není jistý, tak radši by měl spolupracovat s korektorem, aby tyhle ty věci odladil. Ale zase pokud s copywritingem začínáte, tak těžko budete mít jako prostředky ještě na korektora, aby to po vás někdo jako zkontroloval. Gramatické chyby poznáte celkem snadno, protože ty se dají odsledovat v pravidlech českého pravopisu. Stylistické chyby, to jsou taková ta místa, kdy klient hlásí, že se mu tam jako něco nezdá, že je v té větě, že ta věta nějaká divná. A většinou, když je ta věta nějaká divná, tak je to právě stylistická chyba, protože jsou tam různá jako míchání z předložkových vazeb, jsou tam nesprávně použité pády a podobné věci. Takže když je ta věta nějaká divná, tak ji zkuste napsat radši jinak, protože ta divná bývá většinou považována za stylistickou chybu. Albert taky hodně škrtá často. Ten náš známý český copywriter Otto Bohuš k tomu říká, zkraťte se. A když už si myslíte, že to nejde, tak se ještě zkraťte, protože vždycky to ještě nějakým způsobem jde. Já k tomu dávám ještě potom takovou jako radu, jak přijít na to, co teda škrtnout. Říká se, že je dobré přečíst ten text šeptem někomu, kdo sedí tak metr od vás nebo metr a půl. A to, co vám ten člověk řekne, že zachytil, tak ta slova jsou důležitá, protože mozek ve stížených podmínkách zaznamenává, se soustředí na ty věci, které jsou skutečně důležité, takže na to sdělné jádro informace. No a to, co ten člověk neslyší, tak nad tím je potřeba pouvažovat, protože to moc důležité nebude a půjde to teda v nějakým způsobem vyškrtnout. A když někdy si třeba klienti tvoří texty sami a ptají se, co teda mají zkrátit, co mají škrtat, tak jim říkám, zkuste si představit, že za každé slovo, které tam bude navíc, budete muset zaplatit 100 korun. No a tady touhle logikou potom, že než byste zaplatili za 10 zbytečných slov 1000 korun, no tak radši je škrtnete. Takže to je taková jenom ještě pomůcka, jak si s tím zkracováním pomoct. My se teď podíváme, co text prodlužuje. Já tomu říkám, že jsou to zabijáci stručnosti. A jsou to teda různé složité větné konstrukce a slovní vata. To jsou věci, které se objevují v textech, hlavně v nějakých článcích a tak. A objevují se v textech copywriterů, kteří píší na normostrany, protože toho potřebují hodně, jako, hodně naklepat těch slov, aby bylo hodně stránek. No a složité větné konstrukce, to jsou věty, které mají, to jsou souvětí, které mají třeba více než 3-4 krátké věty a jsou třeba delší než 2-3 řádky. A to se dá dost dobře poznat. Já vždycky, když se mi třeba taková nějaká věta povede delší, tak se na ní podívám a zkusím ji rozdělit aspoň na dvě kratší věty, na dvě srozumitelná souvětí, nějaká kratší o jedné větě hlavní, třeba dvou větách vedlejších. Pokud je ta konstrukce dlouhá, zbytečně přečárkována, to jsou ještě různé taky takové přechodní, nepřechodníky, ty přístavky a nezhodné přívlastky, že se to vlastně už ztrácí nejenom ten člověk, co to čte, ale i ten, kdo to píše, tak zase zkuste to jednodušeji. Vždycky to jde nějak zjednodušit. Opakování slov zbytečně natahuje text. Opakování slov je dvojího druhu, buď jsou ta slova opakovaná v takových nějakých jako příměrech, třeba voda je život, voda je radost, voda je něco a teď se ten autor do toho položí a má tam už 8x vodu v nějakém takové obměně, tak tohle opakování slov je kontraproduktivní. A opakování slov se týká taky potom hlavně sloves. A to sloves být a mít, to jsou pomocná slovesa, nenesou žádný význam. A pokud jich v textu používáte hodně, tak ten text absolutně ztratí děj a je takový hodně schematický. A proto já doporučuji slovesa být a mít používat jenom v krajním případě, anebo alespoň ne tak často, jako se
obvykle používají. Protože pokud použijeme plnovýznamová slovesa, většinou se nám to ještě zkrátí ten text taky, protože máme jedno slovo místo třeba až tří, protože některé slovesné tvary slovesa být jsou dlouhé, třeba takové to byla bych, byla bývala, nebo já nejsem, nejsem si vědoma, jsou to různě takové ty trpné konstrukce a tak. Prostě je to se slovesem být, je to velice ošemetné a textu to škodí několika způsoby. Když to plná významová slovesa, ta nesou děj a jsou nezbytná pro jakýkoliv, nejenom pro dejní text, protože dávají textu dynamiku. Tak, pak tam máme ještě opakování stejné myšlenky, to jsem už říkala v předchozím bodě. Pokud jednu myšlenku vyjádřím několika způsoby, tak se zacyklím a zbytečně prodloužím text. Dále toto používání trpného rodu, to jsou většinou složené větné tvary, takže ty už prodlužují text ze samotné logiky své podoby. No a pak jsou to různá modální způsobová slovesa, takové to můžete se projít třeba tady do parku. No můžu, ale nemusím, že jo. Když napíšete, projděte se po našem krásném parku a dejte si tam v bistru, já nevím co, něco kolu třeba, tak už je to rovnou, že to ten člověk má udělat. Už v něm nevzbuzujete takovou tu odpověď jako tak můžu, ale nemusím, že jo. Což v prodejním textu nechceme vzbuzovat takovou jako fázi toho, že jako něco buď můžu nebo nemusím. Tak tady se podíváme na příkladech, jak vypadá taková složitá větná konstrukce. Tak, já ji tady přečtu. Schválně, jestli pochopíte, o co vůbec jde. V dnešním konzumním světě by mělo vychutnání si nápoje představovat vždy zážitek z konzumace s povědomím o značce. Nezbytné odlišení je výhodné podtrhnout prostřednictvím designu sklenice a dekorováním odpovídajícímu dané značce. Design skla dekoru společnosti Rastal tento nárok splňuje, přispívá k upevnění image značky a umožňuje si nápoj vychutnat. Já když jsem to četla poprvé, že to je web, který jsem přetextovávala, tak jsem si říkala, no, já vlastně ani nevím, co oni dělají, že jo? Takže jsem jako se v tom tak ztratila a ty věty nemají ani jako nějakou logickou návaznost. A když jsem se nad tím zamyslela hloub, tak jsem nakonec došla k tomu, že to vlastně obsahuje tuto myšlenku, to taky přečtu, schválně posoudíte. Pití piva z dokonalé sklenice je zážitek, který vzbuzuje pocit sounáležitosti s vaší značkou. Neobvyklý design a dekor sklenice vás snadno odliší od konkurence. Designové sklo Rastal vyhovuje i náročným spotřebitelům a podporuje dobré jméno vaší značky. Nejenže jsem tady vystihla ty hlavní myšlenky, které chtěl prodejce sdělit. Je to teda B2B web, proto je to takové ještě trošku jako škrobenější, protože to je prostě jiná cílová skupina než klasický koncový zákazník. A taky se ten text podstatně zkrátil, když se odstranily ty složité konstrukce. A to skoro o dva řádky. Takže i tohle to jenom, když to trošku zjednoduší a zprůchodním tomu čtenáři, který to čte. Tak tady vidíme to opakování slov. Pivo je požitek, pivo je kultura, pivo je různorodost. Tady to je vůbec web, kde bylo hodněkrát použito sloveso být. A tady je potom ještě taková jako zajímavost. Jedinou kapku dobrého piva můžete říct světu svůj příběh. Pokud používám v kopy takové příměry, jakože tady kapkou něco řekneme, tak musím přemýšlet taky nad tím, jestli vůbec jako fyzikálně je je ta kapka toho schopna. Proto jsem místo můžete říct světu svůj příběh. Udělala jste věty, v jediné kapce se zrcadlí celý váš příběh. Že to je fyzikální vlastnost kapky, že v ní vidíme odraz. Ale kapka nemluví, takže s ní nemůžeme nic říkat. Tak tady se odebralo jenom sloveso je a hned je takové kratší. Celkově se to zkrátilo o půl řádku a je to opět srozumitelnější. To samé tady drobná úprava přepravní službou DPD, doprava po ČR zdarma. Tak když už tam mám, že to je DPD doprava, přepravní, tak už nemusím mít, že to je přepravní služba. Takže stačí dát jenom máte dopravu po ČR zdarma přes DPD, bylo důležité upřesnit dopravce. A zase opticky se to trošku zkrátilo, ale tím, že se tady přeskládají v tom první řádku informace, tak se ta informace stala pro toho zákazníka srozumitelnější a na první pohled identifikovatelná. Nakoupím za 500, mám dopravu zdarma. Takže tady ještě taková práce s textem. Tady se podíváme, jak to vypadá, když se používá, když se často opakují slova.
Tady je to se s tím pivem, je to požité kultura, byl utvářen to ještě v hezkém příčestí trpném tady, by mělo, zase to je zase sloveso mít, nezbytné odlišení je výhodné a zase mělo slovesa být. Jo, a je to vlastně takový nic neříkající text, který se vám prostě nechce ani číst. Tady se dostáváme zpátky ke kliše. Jak říkám, kliše je fuj, je to ta vyprázdněná fráze, která už ztratila svůj původní smysl. A jsou to ty různé třešničky na dortu, časované bomby, špičky ledovce. To bývá často i v novinových článcích. Já jsem třeba jednou psala cukrárnu a tam teda byl dost problém, jako vyhnout se třešničce na dortu. Jo? Protože tam jako jsem psala, jak se tvoří ty dorty a ta třešnička naskakovala pořád. Jo? Časté jsou potom v o nás někde na webech takové ty mladé a dynamické firmy, to jsou skoro všichni. Dynamický kolektiv, tak ještě přátelský dynamický kolektiv taky bývá. Nejširší nabídka a nejvyšší kvalita. Nejširší nabídka neříká vůbec nic a nejvyšší kvalita je logický nesmysl, ještě navíc jako bonus, protože kvalita je prostě jenom jedna. Buď je to kvalitní, anebo je to šmejt. Vysoká ani nejvyšší kvalita neexistuje. A málo kdo ještě by jako napsal na webu, no tak prodáváme i nekvalitní výrobky, že? Nebo prodáváme výrobky menší kvality. To prostě nenajdete, takže z toho důvodu je nejvyšší a vysoká kvalita logický nesmysl. Dalším takovým jako oblíbeným klišé jsou různé kvalitní produkty a dlouholetá historie. Když už někde chci psát o tom, že má firma dlouhou tradici, tak tam rovnou už píšu konkrétní věci třeba. Na českém trhu působíme už více než 30 let třeba. Hned je to lepší, než napsat naše společnost má dlouholetou historii. To z toho nevím nic. Pro někoho je dlouho 5 let, pro někoho je dlouho 30 let, pro někoho 100 let. Takže pokud jsem konkrétní, sděluji člověku něco užitečného, aspoň o té firmě. No a pak samozřejmě velké kliše je různý ten osobní přístup a profesionální jednání. Zase to je takový alibisticky nic neříkající věc to je. Profesionální jednání, no tak to předpokládám, že se tam ke mně budou chovat slušně v té firmě a že tomu rozumí. A osobní přístup to samé. Jo, předpokládám, že se mi budou věnovat nějakým způsobem osobně. Takže tohleto je taky dobré nepoužívat a nezmiňovat. Tak. Se vrátíme zpátky k těm věcem, co natahujou text. To je ten trpný rod. Když tady dám průběh nerozbitné sklenice, vyrábím v Evropské unii. A hned je to takové ještě osobnější, děláme to my, protože když použiju trpný rod, který je navíc trošku delší, tak to vypadá neosobně. Kdo ví, kdo to tam vyrábí a jestli to vůbec se vyrábí v Evropské unii, jestli to nevyrábí někde v Číně, někdo na páse. Jo, a tak. Když to tady vyrábíme my, je to velký prvek důvěry navíc. Tento přístup při výrobě tohoto jedinečného nápoje byl utvářen téměř 100 let. Přidám tady průběh. Způsob servírování piva se měnil a utvářel. A se vím, že se to týká toho způsobu servírování. Když to tady nevím vlastně, o co jde v podstatě a je to zbytečně dlouhé. Tady se vrátím ještě zpátky k těm způsobovým slovesům. Můžete se projít po krásné pláži, nesmíte si nechat ujít západ slunce. Kromě můžete, jsou to ještě jako sloveso smět a podobně. Projděte se po krásné pláži a vychutnáte si západ slunce. Tady říkám přesně tomu člověku, co tam vlastně bude dělat v té destinaci. Třeba tady tohle je s textováním webu cestovky. A nebo tady můžete se podívat na naše nové sklenice. Zase to stejné. Můžu, ale nemusím. Když jim napíšete podívejte se na naše nové sklenice, tak už ten, koho to zaujalo, tak si řeknou, tak se podívám, že jo, proč ne? A už si klikne. A je tam, kde ho chceme mít. Když Albert píše, má v tom řád, to znamená, že si na začátku vydefinuje strukturu toho, co bude psát. Typicky jsou to třeba popisky do e-shopu, kdy si na začátku ujasním, jak to bude vypadat. Většinou to bývá tak, že mám na začátku nějaký insight, nějakou jednu, dvě vstupní věty do toho popisku. Pak mám samotné tělo popisky, kde nějakým způsobem probírám vlastnosti a benefity toho výrobku. A na závěr mám shrnutí a nějakou většinou výzvu k tomu, proč jak ten produkt zapojit do toho běžného života. Jo, takže když si takový řád udělám, tak bych ho měl dodržovat
a nemůžu mít jeden popisek třeba na tři odstavce, druhý popisek na jeden odstavec, potom z toho jsou i nešťastní programátoři, protože jim to tam nevleze, samozřejmě grafik nešťastný, že prostě to, jak to má udělat, více, více návrhů potom musí dělat. Jo. Takže udržovat řád. Text, který se dobře čte, má většinou, odstavec má tři až čtyři řádky. Když už jsem za touhle hranicí, tak udělám odstavec nový, i kdybych se ho tam měla nějak jako přidat na sílu, protože když mám odstavec delší, tak to zase splývá. Představte si vždycky, jak to vypadá, když se někdo čte na mobilu. Pokud je ten odstavec delší než tři nebo čtyři řádky, tak je to prostě hrozně nepřehledné. Velká masa textu, u které ztratíte pozornost během chvilky. Pak jsou to různé vizuální věci formátovací. To znamená, že tam mám tučné nadpisy, podnadpisy, kurzivou, perex, to je takový ten, na začátku ta anotace, to shrnutí, různý tučný text, obrázky, to všechno upoutává pozornost. Ondra Ilinčev, jeden ze známých českých UX designerů, teď vydal text, ve kterém popsal, jak lidé čtou na webu. A jako skoro nikdo to nečte, jakože by četl od začátku do konce všechno. Jo, většinou čtou lidi způsobem letící moucha, to znamená, že takhle jako skenujou tu obrazovku ze strany na stranu a tam, kde je něco právě vizuálně zaujme, tak tam se zastaví a kousek si přečtou. Text, který se dobře čte, je složen spíš z kratších souvětí, ale jak už jsem říkala, není to Ema má mísu, mama mele maso, je to trošku něco delšího, ne úplně holé věty. Opticky ten text rozčlení bodový seznam, to jsou takové jsou odrážky, ty se hodí skoro vždycky v každém článku i na webu. Vizuálně to podtrhne působení té stránky celé. A pak samozřejmě text by měl se dobře číst i vyhledávačům, takže bychom měli používat klíčová slova a zase s mírou. Pokud těch klíčových slov použijeme hodně, tak můžeme být penalizováni za nadměrné tapetování klíčovými slovy. A na klíčová slova se klad důraz hlavně na začátku, v internetových začátcích. A dneska už to je jinak. Dneska se vyhledávače zaměřují hlavně na kvalitu toho obsahu, jeho jedinečnost jakousi, než na to, na ta klíčová slova, dokonce vyhledavače poznají, jsou tam ta klíčová slova jen tak jako nastrčená pro to, aby to vyhledavače zaujalo. Vyhledavače ví, že člověk píše hlavně pro lidi. Tak, tady mám takový příklad nepřehledného textu. To je taky z webu Cestovky. Vlastně tady kromě těch prolinků mě neupoutá skoro nic. Ztratím se už někde na začátku. Vůbec se mi to nechce ani číst. Jo. Takže bych na to měla brát ohled. Když se ten text upraví, udělá se tady do odrážek a podobně, tak se člověk dostane i k tomu, co je vlastně pro tu Cestovku stěžení. To znamená, že se můžu podívat, jaké jsou tady možnosti ubytování a mohu potom dál na tom webu pracovat s tím, že si to ubytování třeba koupím. Jo, a je to mnohem srozumitelnější. Tady vidím to vytučnění, krátké věty, stejná struktura. Tak, tady ještě je vidět, jak to vypadá, když se hodně opakují klíčová slova. V tak krátkém textu je to návod na to, jak prát záclony a žehly. Je slovo záclony 13krát. Klient na tom trval, že to tam chce mít, to měl nějakého předchozího copywritera a má to tam dodnes. Ale je docela možné, že za to dostal nějakou penalizaci malou od Google, protože čím víc záclony, tím víc jako uživatelů příchozích to tady jako neplatí. Takže když se to přežene s klíčovým slovem, může to vypadat až komicky. Tak tady na druhou stranu zase vidíte text, který je dobře rozstrukturovaný. Jsou tady všechny nadpisy, podnadpisy, krátké textové celky, tři až čtyři řádky, tučné věci, obrázek, popsaný obrázek, infografika, bodový seznam. Tohle je článek, který dobře přečtete i na mobilu a je velká šance, že když se člověk tady na začátku chytí, takže bude číst dál. Jo. Tady, když se podíváme na ty podnadpisy, měly by mít stejnou formu, to znamená, tady jsou ve formě věty,
Nemělo by být třeba tady, že by byla tady jenom škola zážitků pro firmy a tady upcyklujeme a držíme se pravidla 3R. To jsou dva různé typy nadpisů. Buď si vyberu ty, co jsou jako větné členy, nějaké větné ekvivalenty, a nebo ty slovesné. Nemělo by se to míchat. Mělo by to mít zase stejnou strukturu. Takže to je tak jako na ukázku, jak to vypadá, když se to dělá dobře. Albert to taky rozbalí hned, hned na začátku. Běžně se říká, že si máme nechat při vypravění to nejlepší nakonec. Tu třešničku na dortu, když použiju kliše. A to teda ve webovém kopy neplatí, protože tady se pracuje s takzvanou obrácenou pyramidou a to znamená, že to nejdůležitější, že ty nejdůležitější informace dám nahoru. Typicky do titulku. Titulek je extrémně důležitý, protože obvykle ho vidíme někde jenom nějakých třeba, i když se pojďme třeba na novinkách nebo na LinkedInu při psaní, vidím hlavně titulek. A ten titulek měme nalákat k tomu, abych si klikla. Takovým těm titulkům, které se píšou vyloženě k prokliknutí a jsou hodně bulvární svým způsobem a mají vždycky v sobě nějaký nádech tajemství, samozřejmě, aby to člověka lákalo, tak těm se říká clickbait. To jsou takové ty osvědčené titulkové trháky. Pokud se to udělá dobrý titulek, je dobré se inspirovat třeba v Blesku, v nějakých těch bulvárních médiích a tak. No, prostě bulvár to umí a my to při prodeji taky potřebujeme. V Perexu, v té anotaci, tam shrnete ty nejdůležitější informace, o kterých se potom dál budete ještě bavit, třeba v článku nebo v nějakém jiném textu. Protože člověk, kterého to nebaví nebo nechytí ho to, tak aspoň jako na tom začátku chytne to nejdůležitější sdělení, které mu chcete předat a aspoň něco si z toho odnese. Potom v dalším sledu rozebíráte ty informace, které jsou podle priority podle vás důležité a úplně na závěr jsou ty nejméně podstatné detaily. S tím, že na závěr článku se většinou dává ještě takzvaná výzva k akci. To by sice člověk jako marketér řekl, že to je sice pro mě důležité, abych jako prodala, to musím dát někde nahoru, tu výzvu k akci. A tady právě platí to, že musím myslet na toho člověka, na toho příjemce, na toho čtenáře. A ten na tom konci, když dočte až k té výzvě, tak vím, že ho to zajímá natolik, že tady ho můžu zobchodovat tou výzvou. Protože když dočetl tak dlouhou věc, tak je velmi pravděpodobné, že se bude chtít dozvědět víc a klikne třeba ještě na nějaké třeba přihlášení do kurzu nebo na nějakou už jako přímo nákupní stránku, popis produktu a tak. No, takže to je tady ještě taková další zajímavost. Tak, Albert umí najít výhodu, a to jak tu unikátní Unique Selling Proposition, tak benefity toho produktu. Unikátní prodejní výhoda, to je věc, se kterou má řada firm problém. Je to velmi těžké najít. Vždycky dělám s firmami nebo i s jednotlivci takové cvičení, kde si říkám, třeba jsem jediný copywriter na světě, kterému záleží na tom, aby jako klientům texty fungovaly, nejenom aby je odevzdal. Tak třeba tohle je moje unikátní prodejní výhoda. A spousta firm tu výhodu nemá a je velmi těžké pro ně najít. Já jsem třeba dělala firmu, která dělala nebo vyrábí zdravotní postele, ale zdravotní postele v takovém hezkém designu, není to takové to klasické nemocniční lůžko s hrastičkou a s takové to, co jezdí nahoru dolů, co si ho pořizujete jenom tehdy, když už je někdo u vás doma nemocný a je to taková jako spíš jako nepříjemná věc. Tahle ta firma vyráběla postel se stejnými vlastnostmi, to znamená, že to taky umělo jako naklánět různě se a jezdilo to nahoru dolů, jo? Všechno to umělo, ale bylo to v hezkém designu a prodávali to jako postel, kterou si člověk mohl koupit už klidně jako zařízení ložnice, protože mu měla sloužit dlouhá léta a protože byla hlavně pohodlná. A potom samozřejmě, kdyby člověk onemocnil, tak si mohl, tak už tam ty funkce měl. Jo? A mezi tím si je používal třeba na polohování zad, když se chtěl dívat na televizi a tak. No a tyhle ti měli unikátní prodejní výhodu, že je to zdravotní postel, jediná postel, zdravotní postel, do které se těšíte. Jo? Protože to obvykle se do toho zdravotního lůžka netěší nikdo, jo? Když je to klasické nemocniční. Takže to je unikátní prodejní výhoda. A pak jsou ty benefity. Říká se,
že pokud prodáváme, tak nemáme prodávat ty vlastnosti té věci, ale ty benefity, které z užívání té vlastnosti pro nás vyplývají. To znamená, neprodávám vrtačku, ale já vlastně prodávám tu díru ve zdi, protože musím popsat, jak dobře k té díře člověk jako přijde, jak ji tam vyvrtá, jak to ta vrtačka umí. Jo, to je vlastně ten benefit, dobře vyvrtaná díra. A nebo taky se říká, neprodávám moderní úspornou pračku s antibakteriální funkcí, jako tady třeba už příkladu, ale dokonale vyprané prádlo. To je pro toho člověka důležité, ne, že má ta pračka nějakou funkci. To mě jako ženě je třeba úplně jedno, já jsem třeba odpůrce návodu, já to v životě nečtu, jako radši vstekám nad tím, jako, že mi to nefunguje. Takže na mě by taky působilo to. Pro mě je důležité mít jako dobře vyprané prádlo, že jo? Protože to chce asi každý, kdo si pořizuje pračku. A pak je tam ještě dobrá výhoda pro mě tady v tomhle konkrétním případě, že je ta pračka šetrnější k přírodě než běžná pračka. Význam udržitelnosti roste každým rokem a je to společensky stále důležitější téma, takže určitě je to tady ta ekologická šetrnost, dobrý benefit pračky. No a pak tady máme ještě další příklad. Třeba telefon s ultratenkým, telefon, který má ultratenké tělo s hliníkovým horním krytem. To mi zase jako moc nic neřekne. Jo, akorát ten hliníkový kryt asi vím ještě, že teda se mi tak jako nezničí tak rychle jako plastový. Ale důležité je, že ten kryt tak tenký a lehký, že ho batohu ani neucítím. Což bývá u telefonu docela, už nebo u krytu na telefon docela významné rozhodující kritérium, jestli je to těžké nebo lehké do ruky. Když volám, tak nechci, aby mi za 10 minut bolela ruka. Že? Takže zase, je to benefit, ne vlastnost té věci. Takže když popisuju a prodávám, musím popisovat hlavně benefity. A to ještě s ohledem na cílovou skupinu, protože každá ta cílová skupina může z toho mít z toho produktu jiný užitek. Tak tady mám ještě další vlastnosti a benefity. Tady třeba v té prvním příkladu šlo o špunt, kterým se zakrývá šampaňské, pokud se otevře. Jeho vlastnost je, že teda odolá tomu tlaku těch bublin, ale pro mě jako pro uživatele je důležité, že sekt budu mít plný bublinek i na druhý den, pokud ho nedopiju ten den předtím. Stejně tak nerozbitná lehké sklenice, to je vlastnost. U žádné střepy při stěhování je benefit pro toho člověka, který si je koupí, nebo žádné střepy třeba na nějakém eventu, na nějaké akci, pokud zajišťuju jako firma catering. Když už tohle všechno Albert má za sebou, už zná tu cílovou skupinu, má vydefinovaný tone of voice, už zná unikátní prodejní výhodu a ví, které benefity má prodávat, tak se dá do vyzývání. To znamená, že používá výzvy k akci, výzvy k tomu samotnému nákupu nebo k té akci, kterou má uživatel na webu provést. Tomu se říká call to action, ve zkratce CTA. Protože dostanete jako copywriter zadání, tak děláte CTAčka. Takový jako mediální pojem. A ty CTAčka se dají používat různě. Často se objeví v různých claimech a sloganech. Třeba tady doprovází CTA claim až po uši v medu a tady pod tím objevujte s námi nové vůně, chutě, vůně a podoby medu. Je tam ta výzva k tomu, jako zapojit toho člověka do akce. Stejně tak tady o svém novém rodinném domě už nemusíte snít. Žijte v něm, výzva, žijte v něm rovnou. Nečekejte, až to postavíte. Tady ještě je další výzva na konverzních tlačících. Chci stavět, chci bydlet hned. Tady na tom zeleném je kombinace. Zasaď strom a pošli to dál, hlavní výzva, poselství celého toho webu, který se jmenuje Nezisk, který se zabývá tady nějakým způsobem sázením stromů. Je tady zase CTA na konverzním tlačítku, chci pomáhat a vydělávat. A tady ještě přidej se k nám, nenápadná tady výzvička na konci toho odstavce. CTAčka jsou potom různě na konverzních tlačítcích, objednat, chci jet k moři, mrknout na slevy, zjistěte víc. Tady jsou klasické rozkazovací výzvy. Vybírejte, ochutnejte, vyzkoušejte. Tady prozkoumat projekt. Všechno to jsou vlastně všechno vyjádření, která vedou prodej už na tom webu.
Objevují se i běžně v textu, v tom konverzačním stylu. Tady třeba já to používám i při textování různých produktů. Na závěr vždycky dávám takovou malou výzvu, aby se ten člověk, jako dokázal naladit na ten produkt, co by s tím produktem mohl dělat, proč by to jako mělo u něho fungovat. Takže tady třeba to je popisek medu, takže tady mám přidejte ho do medových sušenek, do vánočního cukroví, nebo si upečte medovník, anebo si ho prostě dejte jen tak. Stejně tak tady nechte se překvapit, jeho vždy trochu jinou chutí a podobně. Takže dá se to používat i takhle nenápadně v textech, takové drobné, méně natlakové výzvy. Tak zopakujeme si na závěr. Mám pro vás Albertovo textařské minimum. Důležité je psát pro lidi, být konkrétní a srozumitelný a vyprávět příběhy. Volit vhodná slova, neopakovat se, nepoužívat kliše a floskule, různé prázdné fráze. Dodržovat strukturu textu a být konzistentní. Používat správně interpunkci, rozloučit se s hrubkami. A co je taky důležité, je nechat texty uležet a přečíst si je po sobě. Ještě aspoň jednou, dvakrát. Já si třeba nechávám text do druhého dne. A vždycky, když to po sobě znovu čtu a kontroluji, tak vždycky něco najdu. Jo. Je to úplně na jistotu, že buď najdu si nějaký překlep, anebo mi přijde ta věta příliš dlouhá, tak ještě zkrátím. A většinou udělám z toho textu ještě. Většinou ten text je potom lepší, než byl na to první napsání. Tak tady mám potom ještě taky takovou známou věc, jak dobře psát. Většinou to taky rozebíráme ze studenty, ale už online je online. Takže abychom si to tady řekli tak, jak to má být. Takže tady vyhýbej se otřepaným frázím jako čet kříži, že čet kříži dám pryč a mám z toho hned jinou větu. Buď víceméně konkrétní, víceméně nám tady rozplizává ten výraz, takže nepoužívat takové výrazy. Nauč se správně používat interpunkci. Tady jsou tři tečky ještě odražené mezerou od toho posledního slova. A zatím správně taky nemá být čárka samozřejmě. Netenduj k implementaci cizích termínů, a to ani ad hoc. To je zajímavé, to většinou jako, než to ze studentů vydoluju, tak to trvá. Ale v podstatě se dá říct úplně čistě, krátce. Nepoužívej cizí slova, a to ani náhodile třeba. Pro lásku boží vystřihej se patosu, tři vykřičníky dáme pryč. Vykřičníky v textech by se měly používat taky střídmě, protože je to nějaký expresivní výraz a je to zbytečně, jako ukazuje to na nebezpečí nějak nebo na nějaké riziko. Za šesté, buď konzistentní, tady vidíme, že bod by měl být napsaný taky číslem. Neopakuj slova zbytečně, nepoužívej jich víc, než je zapotřebí, je to zbytečné. Tady to je klasické cyklení myšlenky, kdy třikrát jednu skutečnost popíšu několika způsoby. A když to zkrátím, tak mi stačí, když napíšu jenom neopakuj slova zbytečně. A tady vidíme, jak natahuje cyklení myšlenky text aspoň. Jsou řečnické otázky opravdu nutné? To je tady navíc, tím jsem se úplně nezabývala. Ale většinou se říká, že řečnické otázky by se měly používat velmi střídmě. A pokud ji copywriter použije na začátku nějakého textu, třeba článku, tak to ukazuje na to, že většinou neví, jak začít a tou řečnickou otázkou se hodlá jako nějakým způsobem rozjet. Takže to je taková jako výplňková věc, ta řečnická otázka. Přehánění je milionkrát horší než střídme vyjadřování. Tady odstraníme to milionkrát, že to už je přehánění. No a každý text je nutné si po sobě znovu přečti. Tady je to jasně vidět, že by tam mělo být přečíst. A to jsou právě ty chyby z nepozornosti, kterých já třeba mám ještě i po těch letech vždy poměrně dost při autokorektuře. Tak podíváme se ještě na to, koho Albert sleduje. Z českých copywriterů je dobré sledovat Oto Bohuše. V současné době na stránkách otobohuš.cz. Ještě nedávno bylo možné stáhnout si e-book Pište jako copywriter. Kdo si nestáhl, tak už asi nestáhne. O to začalo nudit po několika letech a tento e-book už tam není. Ale můžete se přihlásit třeba k odběru jeho newsletteru, kde vám ve frekvenci tak jednou za dva měsíce pošle nášup novinek z oblasti marketingu a copywritingu. A je to velmi zábavné čtení, takže doporučuju.
Stejně tak je dobré sledovat Michelle Loscott na jejich stránkách loscott.cz. Michelle je známá tím, že se věnuje hlavně psaní na sociálních sítích. Píše třeba sociální sítě pro hlavní město Prahu nebo pro e-shop Pura Vida Shop. To je e-shop s legínama. To je taková zajímavá věc. Oni vyrábí barevné legíny. A Michelle to píše tak strašně dobře, tu komunikaci, že já, ačkoliv nejsem absolutně typ na legíny, tak už mám doma troje. A ještě nejsou ani jako zrovna levné, ale já mám troje. Takže to je důkaz toho, že píše dobře. Tak zkuste taky prozkoumat třeba. Anna Sálová je původně copywriterka z Hajničky. A takový hodně typu najdete na jejich stránkách Anakopy. Vladimír Vaněček má zase stejnou jmenou doménu a tam si můžete chodit procvičovat různá copywriterská cvičení tam má. A navíc Vláďa sbírá se zahraničních zdrojů spoustu informací, ke kterým se člověk normálně nedostane, protože za prvé neví, jak je má vyhledat, za druhé, než by to přeložil, tak na to taky není úplně čas. No a u Vládi si tohle všechno přečtete už hezky přeloženo, podáno marketingově a můžete se to naučit potom využívat i pro sebe ty jeho poznatky. Zajímavá je taky Míša Vajkertová, na stejnou jméne doméně se můžete podívat na její blog, je tam spousta tipů. Míša svého času psala 365 copy triků, kdy každý den jeden trik na psaní a to je tam taky ještě v nějaké formě na tom webu najdete, takže taky dobré prozkoumat. V zahraničí je to poměrně těžké, než jako najdete něco, co je dobré sledovat, protože je tam spousta věcí, spousta balastu, který je potřeba odfiltrovat, takže já jsem vám to tady jako odfiltrovala. Můžete sledovat třeba britského copywritera Boba Blye na Blye.com, Joea Colemana, toho už jsme viděli, ten jeho web, copyblogger.com, to je takový agregát několika britských copywriterů, kteří se přispívají poměrně taky pravidelně. A ty články mají docela užitečnou hodnotu taky. No a Eddie Schleiner je australský copywriter, který přispívá pravidelně na svůj blog verygoodcopy.com a je to taky plné různých typů a návodů, jak psát a nepsát a tak. Je důležité, aby Albert četl. Pokud chcete být copywriterem a nečtete, a tím myslím jako beletrii jako takovou, ne jako jenom články třeba na webu nebo tak, tak to není dobře. Nerozšíříte si slovní zásobu, netříví se vám váš styl, bude se vám jako obtížně psát, budete takový schematičtí, sklouzávat ke stejným obratům pořád dokola a tak. Copywriter by měl hlavně číst cokoliv, jakoukoliv knihu v podstatě, no beletrii a tak. Já třeba dávám takové podobné typy na svůj LinkedIn, tak když se tam kouknete, tak můžete prostudovat, co doporučuji číst ještě z té beletristické sekce. No a jinak z odborné literatury, tak v roce 2019 na podzim vyšlo jak na sítě od Michelle Loscott a Elišky Vyhnánkové. To jsou naše dvě jako fakt velké borkyně, když se řeknu, na sociální sítě. A ta kniha sama o sobě je zaprvé velmi dobře napsaná, srozumitelně. A dozvíte se tam nejenom o tom, jak psát na sociální sítě, ale jak se věnovat obsahovému marketingu celkově. Oni prozkoumali strašně moc pramenů, jak českých, tak těch zahraničních. A je to fakt kniha nabitá informacemi. Další kniha užitečná pro copywritery je kniha Anny Sálové a Zuzky Veselé. Píšte texty, které prodávají. Původně vyšla v roce 2015 a teď nám vyšla v prosinci 2020 vyšla, v druhém vydání aktualizovaném. Takže určitě doporučuji, tam se dozvíte, jak psát v podstatě cokoliv, co na webu jde psát, tak tohle v té knize najdete. Stejně tak nějaké tipy na ten klasický, nedigitální copywriting. Jak se textují rozhlasové spoty, televizní spoty, katalogy a podobně. Pavel Šenkapoun je známý jako nejlepší copywriter, tak jmenuje ten jeho brand, je to takové jako nejlepší z nejlepších, že jo? Aspoň vidíme, jako, kdo nejpíše. No a ten napsal v roce 2015 web copywriting pro samouky a myslím, že před 2 lety vyšlo ještě to nejlepší z nejlepšího copywritera, takže taky jako dobré čtení, hlavně pro webovou
pro webový copywriting. To znamená pro psaní webu jako takového, ne těch dalších nástavbových formátů. Zajímavá je kniha taky Zdeňka Křížka, Ivana Crhy. Zdeněk Křížek přednáší marketing na Univerzitě Karlovy v Praze. A tahle ta kniha je taková hodně připomíná jako vysokoškolská skripta, ale je super v tom, že se vlastně zabývá samotnou podstatou copywritingu, nejenom toho digitálního, ale toho klasického copywritingu pro klasický marketing. No a pak je tady ještě Řezáčova kniha Web ostrý jako břitva. Tam toho sice pro copywritery není až tak moc, asi tak 5 stránek bych řekla, ale zase se tam dozvíte vše o tom, jak tvořit web, který funguje a který prodává a co jako copywriter byste měli podchytit, když v takovém procesu jste. Takže taky zajímavé čtení. Takhle to potom nějak vypadá v knihovničce. takhle si to můžete pořídit taky. No a nezapomínejte na to, že i vy můžete být Albert, no, když budete trénovat a věnovat se psaní a neutuchat ve svém snažení, tak se to může taky povést. Psaní zdar. Super, Radko, moc děkujeme. Jestli teda to byla nahrávka na něco takového. To by prostě jenom konec, jako jo. No, vlastně někdy je to hrozně těžké něco tak jako zakončit, že člověk je takový rozjetej a pak ne, no. Jo, a teď to přijde. Se to tady někdy stává. Ano, přesně tak. Jo, já Radko hrozně moc děkuju. Myslím si, že ta přednáška z velké části určitě splnila moje očekávání, co je potřeba si o těch textech říct. Jo. A teď bych hlavně chtěla apelovat na všechny, že to není jenom o té češtině, ale právě o tom, jak to všechno vlastně propojovat s těmi marketingovými veškerými strategiemi. Samozřejmě firmy mnohdy, že vytvářejí persony, profily svých zákazníků a tak dále. Takže jako vidíte, že k tomu marketingu se vám jako nabaluje další věc a to je vlastně jako zase další možnost, jak komunikovat to, co chci komunikovat. No. A v těch textech je pak vidět úplně všechno. A největší moment jsou vždycky hrubky. To je jako něco, co já třeba vidím. To je skoro na první pohled. To netvrdím, že nikdy žádnou neudělám, jo. Ale než si to teda po sobě přečtu, tak to, ale to je, jak bych tomu řekla, no. To snad ani není hřích, to je zločin. Ono si když někdy si jako copywriteri myslí, že jako to korektor za ně zvládne, jo. Ale na korektora fakt jako si nešáhnete ani v menších agenturách digitálních, to musíte být samostatní. Takže spoléhat na korektora je bláhová věc v začátcích, takže je potřeba, aby to člověk ovládal sám. No, tak jako zase jako ten pravopis přece jako by člověk mohl ovládat, no. Tak jo, já bych možná ještě se otrávila na všechny naše dnešní posluchače a kolegy, jestli nemají na Radku nějaký dotaz. Klidně se ptejte. To bylo dneska všechno tak jasné. Je to jasné. Mě přece jenom ještě napadá, když je řeč o textech, třeba i o textech na webě a tak, dalo by se, nebo mohla by se říct, nebo shrnout nějak hodně jednoduše, jinak. Je něco, čím se vyloženě řídit, když teda se píše na sociální sítě, když to jsou potom příspěvky, které mají být jako kratší, protože jak tady zaznělo, že jako nečte a pokud tam něco nevyskočí z krabičky, tak to prostě přejdou. Jo. Mně se hrozně líbila ta paralela s tou mouchou. To jsem říkala, aha, tak to je dobré. To znám. To tak funguje.
Jo, no tak na sociálních sítích člověk musí být hlavně jednoduchý a stručný, pokud to teda není LinkedIn, tam se očekává, že to bude jako obsáhlejší textově. No a hlavně se na sociálních sítích musím pořád myslet na to, že se tam lidi jako nechodí primárně koupit můj produkt, ale že se tam přijdou bavit nebo hledat nějakou informaci. To znamená, mělo by to být hlavně nějakým způsobem přitažlivé, co se týká té zábavy, nebo prostě té přidané hodnoty. Jo, prodávám tam jenom tak nenápadně na sociálních sítích. Jasný, jo. Tam jsou pak důležitý i ty call to action, že jo, aby člověk z toho kanálu sociálních sítí dostal ideálně toho potenciálního zákazníka tam, kam potřebuje, no. No na sociálních sítích se chodí spíš jako, nebo se konverze očekávají spíš z reklam. Když je to z postu, tak je to jako hodně, hodně luxusní konverze teda. No to jo, no. Kdo proklikne dál. Všichni těší, ne? Asi. Je tam krásně. Tak Ráďo, za mě taky moc děkuju, že jsi udělala čas, že jsi podělala o svoje know-how tady na univerzitě přes celou republiku. A bylo to super, děkuji. Tak jo, já taky děkuju. A děkuji za pozornost všem. Jo. A těším se třeba někdy ještě zase na viděnou. Na slyšenou. Jo, já myslím, že by to mohlo klouznout. Tak jo, všem přeju hezký dobrý den. Promiňte, hezké odpoledne. A vlastně konec konců je to taky ještě den, takže hezký zbytek dnes. To už teda mám jako za sebou. A mějte se hezky, rád se ještě jednou děkuju a doufám, že jste na shledanou. Tak jo, mějte se. Naschledanou.